V rychlosti si projdeme i timeline modelů, abyste viděli, jak se ChatGPT vyvíjel. O tento slide mě poprosili v jedné firmě, abych dostatečně zdůraznila zaměstnancům, jak je vývoj rychlý. První 3 verze nebyly úplně dostupné běžným uživatelům, protože byly jinak trénované a nebyly mimo IT svět spopularizované. To ještě nebyl ChatGPT tak, jak ho dneska znáte. Ten přišel až 30. listopadu 2022 ve verzi 3.5. To odstartovalo ten obrovský boom. Pak věci začaly poměrně nabírat na rychlosti. Hned v březnu 2023 byl zveřejněn model GPT-4. To je ten, který jsem říkala, že dneska už nemáte používat. Pak se zdánlivě přes rok nic nedělo, ale ono to není tak úplně pravda, protože přibývala multimodalita a další funkcionalita, jako například nahrávání souborů, generování obrázků nebo třeba hlasový režim a spousta dalších věcí. To všechno se postupně během roku přidávalo a v květnu 2024 byla zveřejněna verze 4.0. Následovala mini verze a to už v červenci 2024. No a ten velký přelom přišel v září 2024, kdy byla zveřejněna verze 0.1 a to ve verzi preview neboli náhled. Tím OpenAI říká, že to ještě není hotové, postupně to ladí. Dneska tomu říkají Research Preview nebo třeba beta verze. Nicméně O1 byla velmi použitelná už od toho září v preview verzi a v prosinci vydali plnohodnotnou verzi O1, která byla ještě o něco vylepšenější oproti té předchozí verzi. Následně si všimněte, jak se velmi zkracují intervaly, kdy vychází nové modely. V prosinci už rovnou oznámili vylepšenou verzi přemýšlecích modelů. O3 mini byla zveřejněná hnedka na konci ledna, na konci února byla zveřejněná GPT-4 a v půlce dubna vyšla O3 a 4.0 mini. Zapomněla jsem sem dopsat teď 4.1, která vyšla. Nehledejte v tom číslování nějakou větší logiku. No a chystá se GPT-5, o které se neví, kdy přesně bude, stále platí týdny až měsíce. Jaký je další plán? Ředitel OpenAI Sam Altman na Twitteru v únoru 2025 avizoval, že model 4.5 je poslední nepřemýšlecí model a po něm bude následovat GPT-5. To je ta spodní nepřemýšlecí větev. Vidíte i druhou větev, přemýšlecí, a to jsou teda modely O1, O3. V rámci týdnů až měsíců měla být 5, ale tak se nestalo, máme květen a stále nic. Nejspíš se to nepodařilo tak rychle a proto v mezičase byly vydané ještě modely, které jsem na obrázku dopsala červeně. Když to teda vezmeme od začátku a od spodu, tak 4.0 úplně dole je model, který tady s námi je už dlouho a postupně se doaktualizovává, vylepšuje a přidávají se do ní další funkčnosti, jak jsem říkala. Následovala 4.5 a nyní ještě vydali 4.1. Přemýšlecí větev O1, O3 nakonec vydaná samostatně jako plnohodnotný model a nyní vydaný ještě 4.0 mini a 4.0 mini high, už tedy tady nebude údajně vydaný plnohodnotný model, ale jenom ty mini verze. K GPT-5 by měli mít přístup uživatelé bezplatných účtů a samozřejmě i těch placených. 5 by měla obsahovat všechny dostupné funkcionality a nástroje, které si postupně představíme. Kdy přesně bude 5, jestli je to měsíc, 2 nebo půl roku, bohužel nevím. Není to upřesněné, ale měla by to tedy teď už opravdu být další verze. Osobně ji očekávám brzy, před prázdninami nebo nejdéle o prázdninách. Já se vždycky snažím kurz pokud možno udělat trošku nadčasově, abyste měli informace i do budoucna, co se bude dít. Proto tady mluvím o 5, která zatím ještě není dostupná, ale chci velmi zdůraznit to, že očekávám, že se zveřejní a to v ne úplně 100% funkční verzi. Tím, jak firmy mezi sebou závodí, se velmi často stává, že aplikace obsahuje chyby a ne vždycky všechno funguje správně.
Cílem té 5 je poskytnout začínajícím uživatelům, těm, co o AI moc nevědí, pokud možno co nejlepší odpověď, aniž by museli řešit, jaký model použijí. To znamená, že 5 za vás rozhodne, jestli je to jednoduchá otázka a nemusí přemýšlet, nebo jestli stačí, obrazně řečeno, podívat se do tréninkových dat a dát vám z nich odpověď. Nebo jestli je to něco, kvůli čemu by měla na internet jít a vyhledat vám odpověď. Nebo jestli je to něco, nad čím by se měla zamyslet a jak moc, a přepnout tedy na reasoning model. Já doufám, že OpenAI v 5 ponechá tlačítka, kterýma jde tyhle jednotlivé funkcionality zapnout manuálně. A stále tedy bude možnost vybrat přemýšlej, zvolit jak dlouho, anebo třeba běž na internet. Velmi v to doufám, protože minimálně na začátku si nemyslím, že tohle bude úplně 100% fungovat. Takže myslete na to i v budoucnu u té GPT-5. Neusínejte na vavřínech, že to za mě AI rozhodne. To je opravdu funkcionalita pro ty, kteří o AI moc nevědí. Nebuďte líní a přemýšlejte u toho. Jen tak získáte ty nejlepší možné výsledky a ne jenom ty průměrné.